Ahoj lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. Dnes takový rychlý video o kusu vybavení, který už používám roky. A roky si říkám, musím, až někde budu, musím ten bágl ukázat a ukázat, co to umí, že to je za pěkný peníze a že to umí opravdu, opravdu hodně. O co se jedná? Jedná se o tenhle ten 120-litrovej vak, nebo batoh, který používá britská armáda, někde se to prodává jako batoh na vybavení britské armády, někde se to používá název SAS batoh. A je to bágl, který se dá nosit jako taška, který se dá nosit jako batoh, který se dá nosit i takhle za ty boky. Ze spoda, záleží, co to je za rok výroby, má takovýhle plastový cvoky. Uvnitř je taková tvrzená podlážka, aby věci, které si tam dáte, aby vám neťukly po podlahu. Výhoda je, že tady zepředu na bocích jsou ještě dvě kapsy, ukážu za chviličku, a dá se do toho nacpat opravdu hodně, hodně věcí, hodně výstroje. Je to obrovský pytel. Není to na cestování ve stylu, že to hodíte na záda a půjdete s tím na čundr. To ne, protože ono to nemá záda, nemůže to mít záda, je to taška. Jako taška se to dá přenášet. Je tady hezky, jsou tady staženy ty ušiska, což je fajn, ale trošku na zádech to vadí, proto říkám, není to na dlouhý cestování. Jsou tady stavitelné popruhy, je tady i prsák, takže se to dá zapnout. A jsou tady takovýhle tři stahovací přesky, kterýma můžete stáhnout ten batoh, pokud je poloprázdnej, a krejete tak i ten zip, který je tady po té dílce. Zip je dvoucestnej a je nahoře ještě to kreje takováhle měkčená léga a tady je taky malá léga, že se nemusíte bát, že byste se tam nějakým způsobem skřípli. Ještě je tady výhoda ta, že když tady sundám, rozepnu tohleto místo, tak já můžu ty popruhy schovat a můžu to používat jako tašku. Schovám to na jedné i na druhé straně. Já tenhle ten vak vozím roky na různý military akce, na vybavení, vozím to na bushcraftový kurzy, co dělám, právě protože se do toho vejde spousty věcí a nemusím skládat. Mám tři takový vaky, do jednoho dám nástroje, do druhého dám plachty, do třetího dám oblečení a mám na ty ukázky prostě důstojný, hezký, odolný vak. Naházím to do auta, doma to pak vyndám, usuším, vyskládám zpátky do vaku a ten rozměr je pěkný, ono, že to nacpan, tak to i pěkně stojí v té skříni. Takže za mě velká pecka, nestojí ani tak moc peněz, koukal jsem, že už stojí třeba nějakých 800 korun, jinak se prodávali kolem 2000, ale i za ty 2000 se to vyplatí. Jsou tady tyhle ty boční ušiska, aby se to dalo různě táhnout, nést a šoupat. A tady na těch krajích jsou i kapsy. Ty kapsy jsou dost velký, dost prostorný, jsou nějakých 20 cm na 30 cm. Zapínám na zip a ta kapsa je na jedné i na druhé straně, takže na nějaké drobnosti je to celkem fajn. Je tady spousty vystužení právě těmhle nylonovými popruhama. Ze spoda, jak jsem říkal, jsou protiskluzový takový noky, někde bývají jenom cvoky s gumou, každopádně je to precizně udělaný, velice odolný, vydrží to opravdu hodně a jsou tady takové věci jako boční kapsička, tady na nějaký dokumenty, zepředu kapsička na jmenovku, jo, a jsou tady prostě detaily, které při tom používání vás uchvátí. Jsou tady i tyhle ty plastové očka, kde se dá provlíknout popruh a můžete tak třeba zvenku přiknout plachtu, karimatku, stativ, prostě opravdu hodně věcí. Já tady mám teďka nacpan věci, vidíte za mnou, že mám přístřešek. Natáčel jsem dlouhý video o bivakování a co tady chytil? Každopádně se to dá celý rozevřít a můžete tam skládat, ale já tady mám x spacáků, různý bivaky, prostě se tam vejde lecos, dokonce jsem do toho nacpal i děti a zavřel jsem je a byl chvilku klid. Výhoda je, že fakt tady překrajete ten zip, zacvaknete tyhle ty popruhy, tím bráníte nějakému rozjetí té tašky. A to tady vypolstrovan,
Takže když to dobře složíte, tak vás to ani tak moc netlačí dozad. Samozřejmě jsou tady ty přesky, takže pak je to na nějakou kratší vzdálenost. Ještě si tady sepnu tyhle ty očiska, aby mi to nevadilo, nepřekáželo. A hodím to na záda, no a můžu vesele vyrazit. Používal jsem to třeba i na cestování, když jsem potřeboval převést víc věcí testovacích, abych to ve vlaku netáhl krabici nebo tak. Ale tenhle ten vlak je jedno, jestli ho máte poloprázdnej, nebo poloplnej, nebo úplně narvanej. Je to bomba. Vejde se do toho opravdu hodně věcí. A ta cena je suprová. Já jsem si jeden koupil v Čechách za ty 2000 a pak jsem je objevil, když jsme byli v Anglii na akci a vyšli mi asi 4-5 stovek. A jsem hloupej, že jsem jich tenkrát nevzal 20, protože vždycky přijdu na střelnici nebo na cvičení nebo na nějakou akci, tak jsou z toho všichni hotoví, protože opravdu se do toho vejde hodně. Kdo zná takový ty český armádní jezevce, tak ten jezevec má řadu nevýhod, dá se nést jenom v ruce, zip je takovej pofidérní a celý je to takový dělan úplně na něco jiného. Tohle je velký, praktický, nezničitelný, je jedno, jestli to potáhnete jako tašku, nebo jako věci na to. Já třeba, když jezdím na střelnici, tak mám tady v tom složenou helmu, sluchátka, zbraň, střelecký opasek, kalhoty, boty, prostě všechno, co potřebuju na tu střelnici. Mám složen tady do toho vaku, mám to šouknutý ve skříni, jenom tam přidám zbraň, munici a vyrážím na střelnici. A jak jsem říkal, ty vaky mám už zabalen, připraven podle toho, jaký akce, kdy, kam pojedu. A doporučuji podívat se. Různě to seženete v Farmy Shopech, seženete to na Aukru a určitě jste hrozně šikovní a vygooglíte si to. Nebudu tady dávat odkaz, protože myslím, že to prodává Military Range a Army Shop, ale prostě jste šikovní a zvládnete to. Každému, komu jsem dal tenhle ten tip, tak potom děkoval, protože fakt je to dobrý batoh právě na přenášení různých věcí, vybavení a tak. A kdybyste měli ještě nějaký tip na podobný batoh nebo věc, kterou by se dala využít, tak klidně to sem nahoďte a já v příštím videu vám dám tip na bedničku, kterou já používám na kurzy právě na drobné věci, ale s tím teďka nebudu otravovat. A je to taky velice praktická military pomůcka, která mě usnadňuje život. Tak to je vše. Já vám děkuju za pozornost, mějte se krásně a u příštího videa zase. Ahoj.